Pánové a dámy, vítejte u nových 90 vteřin. V dnešním díle se podíváme na hru Rainbow Six Siege, která sobě ukrývá až podezřele málo easter eggů. Tak pojďme na to. Tak jo, nevím čím jiným než Power Rangery bych mohl začít. Na mapě Favelas mají v garáži schované svoje helmy. Jen růžový si někam zatoulal. Kdybyste ho náhodou našli, napište mi. Jen o pár desítek metrů vedle je tenhle míč a tahle branka. Už asi víte, co máte dělat. Pokud nejste úplně levý a trefíte se, uslyšíte tohle. Jen tak by the way. Obrázek z Favelas je i na jednom kalendáři na mapě Border. A co víc, jsou tam dokonce i siluety nějakých postav na stěnách. Počkat, je to vůbec easter egg? Hele, pojďme si představovat, že je to ten nejlepší easter egg na světě, jo? A mezi tím si můžeme jít hezky na záchod a... Proč tam jsou ty kapesníky a pornočasák? A proč tu mají na stole kondomy? Dobře, asi tu po sobě neumí moc uklízet. Ale můžete mi vysvětlit, proč má někdo v pokoji plakát s harambem? A co řeknete na tyhle uprchlíky v kontejneru? No, asi je tam někdo zapomněl. Na mapě Skyscraper si zase někdo nechal pár ubisoftáckých her. Třeba takové Far Cry, Division nebo Assassin's Creed. A když už jsme u toho, logo ACčka je i na jednom samurajském brnění. A podívejme, ve hře je i taková ta věc pro chudé. Jak se tomu říká? Že by konzole? Nic jste neslyšeli? Já mám konzole docela rád, jo? V klidu. Na mapě Cabin jsou v koupelně pro změnu časopisy o Rainbow Six. A dole ve sklepě je několik sudů s logem hry. A máme tu i nějakou referenci na Watch Dogs. Podívejte se pozorně na tuhle bundu. Už to vidíte? Asi největší easter egg máme na mapě Bank. V novinách se píše o Arnovi z Assassin's Creed. A najdeme tam i několik vtipných narážek na jednotlivé operátory. A co je zase tohle? Obrovská děsivá chobotnice? A když do ní střelíte, začne se zvětšovat? Proč ne, že? A co tenhle obchod u univerzity? Nepřipomíná vám nějaký obchůdek z jedné nejmenované hry? Na stejné mapě jsou ještě auta se značkami Fox from Box a Four Frogs. A několik obrázků, které určitě poznáváte. Tak třeba tohle je mapa Cabin a tohle zase Border. No dobře, 90 vteřin to možná nebylo. A možná taky ani nejsem Fiola. Ale pár easter eggů jsem vyhrabal. Nezapomeňte se podívat na moji stránku a užijte si zbytek večera. Starec lidi.